vás zdraví můj nickname je Krux a vítejte při našem dalším dílu na hru The Forest. Nejsem tady sám, jsem tady zase s kámošem, s Hunterem. Čau, čau. A jak si můžete povšimnout, tak začínáme znova. Rozhodli jsme se z toho důvodu, že tam to bylo docela pekelný místo. Sice jsme měli něco postaveného, ale tak to zmáknem znova. Myslím si, že tak dlouho to trvat nebude. Vybereme nějaký rozhodně lepší místo, protože zatím to je docela peklo. Ale myslím si, že to nebude zase takový velký problém, no. Tak co? Sbírej si to, já to jsem tě nechal. Jo, já jsem stejně doplná, dožranej. Jdem rozsekat kufry a někam to rychle, někde to rychle zakempíme. Měli jsme, kdo nás sleduje, tak jsme měli takový, no koukej na to, před náma hned kon budovy jejich, není dobrý. Kdo nás sledoval, nebo sleduje ještě, tak jsme byli hned kon při té jejich jeskyni, což bylo docela peklo. Jako nějaký díly jsme se fakt pomalu nedostali ani dolů, jo. Takže vybereme nějaký lepší místo tentokrát, který by jsme mohli nějak míru milovnějc obydlet. A uděláme to tak nějak prostě lepší, předtím, no, ta naše defenzíva, kterou jsme tam vybudovali, bylo to docela peklo, jo. Takže se do toho pustíme, nejdřív vyfarmíme kufříky, pootvíráme co den, aby jsme měli nějaký aspoň zásoby pro příště, až nás zase budou okupovat ty socani. Musíme zase využít toho, že je den a postavit aspoň něco lehkýho. No hele, asi bych šel. Nevím, co jsem teda sundal. Já jim to chci zničit. No, jsem docela přišel do rány. No hele, tady jsme jednou začínali, jestli si pamatuješ. Jednou jsme tady začínali, jenomže když se podíváš, tak jako nevím, jo, je to zase to jejich obydlení. Ty o čem na to jsou tady? Jsou tady? Kámo? Na večerku. Zdrhačka, jdem na druhou stranu od nich, sem někam dolů. Následuj mě. Následuj svého vůdce. Někam to beru, ty vole, doufám, že nejblíž k ním. Hele, veverka, ty vole. Veverky se asi jíst nedají, co? Tady je perfektní sráz dolů. Vypadá to docela zajímavě a jsme hned u moře. A je tady asi i pláž. Ježišmarja, jsem vlítnul do textury. Ty vole, tady si udělat nebylo by to špatný. Co myslíš tady dole nějaký jen tak rádoby zabydlení? No, ještě nejsem u tebe, vydrž. Juuu, vojiška. Že bysme si to tady nějak obydleli? No. Radši bych nějaký otevřenější prostor. OK, tak asi jdem dál, nějak to tady proskáčem. Tak to bude tady asi ne. Trošku, a trošku hejš. Sbírej klacejky a všechno, co ti přijde pod ruku. No, já ještě ne. Jo, už jo. Už jo, šutráky, ale ještě na barák. Vole. Šutr. Tamhle další šutrák vidím. Půjdem. Jo, já už mám taky plný šutry. No nic, tak asi se trošku proběhneme. Počkej, no. Tady jsou šnury. Tak černí, ty vole, hele, srnka, duponí. Kam utíkáš, pojď takoj. Půjdem. Drá, ty vole, tu nechytím. Tak nic, tady jedna mě. Já jsem jí sundal a to pořádně, hochu. Já jdu za ní. Jo. Hochu, dostaneš z jedné srnky dostaneš 4 kusy masa. 4 kousky masíčka, ano, to není špatný. Hele, tady jestli půjdeš za mnou, tak si myslím, že už asi tak nějak vím, kde jsem. Možná teda jo, to vůbec. Na kolik hitů jsi sundal? Na 2. Nebude zdrá někam. Už jo, stojí, našel jsem právě hodně luxusní místo, jenom z jedné strany by na nás mohli. Stůj. Ale natěžení to. Ty vole, já jsem docela spidey. Spidey. Normálně zmizela, Marcha. Hej, jo, prej zmizela, jí se žeral, určitě zažila ještě.
Ochu, já nevím, jak to tady se běhnou. Skoč. To, tadyhle. Když tak skočím do vody, no. A počítej, jak je s ním, aby jsme se dostali nahoru, jo? No já doufám, že nějaká cesta nahoru vede. Plavu. Plavu. To je hezký, já jsem furt nahoře. No tak pojď dolů už. Hlavně bacha, tě to nezabije, protože jinak půjdeš tu celou štrku od znova. Asi by nerad. A teď tady najdu nějakou jeskyni jejich. Tu jejich, ty vole, to bych se asi posral. To by bylo docela... Wow. Jsem nějak pod vodou extra. Pojď sem. Jo. Šlo to tam sejít nějakým způsobem, nebo? Úplně v klidu. Mám lano. Dva a dvě. Výborně. Tak začneme tady stavět? To by asi bylo nejlepší, ne? Můžem, tady je dost prostor. OK, tak jdu těžit. Ty, nebo ty běž těžit, já zatím, nebo začni těžit, já připravím zatím nějaký plány. Nějaký plány, sem nasekáme. Sice to bude docela... Docela jako i zajímavější, no, ale... Nevadí, no. Já tam přesně nevidím. Tak se to připoj. Takhle, přesně to potřebujeme. No. To je přesně vončo. Tak jo. Se to chce připojit. Nechce se to spojit, tak jak... Jo, už. Zatím tohle to nám stačí. Zbytek doděláme. Myslím si, že tady to bude dobrý. Tady budou ty logy padat přímo dolů. Co to mělo být? Co to mělo být za rámus? Ježišmarja, co tam ten pták dělá? Pojď. Skoč, dělej, vyskoč. No, zabiják. Slyšel jsem kroky kolem mě. Což není dobrý. Doufám, že to jen tak neseskáčou. Ježišmarja, doufám, že nebude šustit pták. Dobrý. Tak to by bylo. Klacejky. Ne, dobrý logi. Tu jsem si jel dolů jak dobytek. Výborně. Nějaký lok nám zůstal ale v textuře. Což není pěkný. Já chci ten svůj lok, rozumíš? No nic, asi sem hodím na ten. Na ten držák zkrátka. Ty vole, furt slyším nějaký kroky, nevím, co to má být. Tady mám jeden, dva logy tady dole mám. No, však je spadly ode mě. Ale mě tady, ten jeden se mě tady nevyjel z textury ještě. Já udělám holder nějaký. Myslím si, že bude stačit, když uděláme jakoby jenom zeď. Že to asi nebudeme muset nějak potom dál ohraničovat, bych řekl. Šutry tam nasekám, přece jenom tady ty šutráky, jich máme dost. Tohle to jenom kláhle nějaká strouhnivěla. Ještě tadyhle šutr. Postav holdra na ty a Stixy. Nemůžu, už mám málo klacejků na to. Ale tak Já jich mám do hromadu. toho se pustíš ty, když tak. Já jsem tady udělal holder na šutráky. A takže to tam práskám, jak to jde, ukáž. No, jsem našel baterku. Dobře já.
Ale to nějak moc nečtu, teda co vždycky dostanu. Ale vyskákat ten kopec, ty vole, to je peklo. Co Jak ty vyskákat? vole, Ty musíš dřevorubáři? skákat? No. Ale ne, normálně běžím. Hele, asi vždycky vylez jenom Ale? takhle nahoru a schoď to dolů. Ale ty dva zmizely. Oni možná byli ty po straně textuře. Sorry. Au! Se připlet tak nějak divně. Nic, začnu kácet tady ten. To možná bude trošku problém, možná nám to bude mizet v textuře. No to víc budeš muset makat. Makat budeš ty, já jsem vůdce. A vůdce nikdy nemaká, rozumíš? Musíš prdlaj se akorát. Oh, rup to, ty vole. Jsem zase musel loupnout nějakou tyčinku. Co to mělo být zas? No tak spadněte. Když tak je neházej je, aby se skutáleli dolů, ale házej je, jakoby, aby zůstali držet. Oni se potom neskutálejí do té, do textury. Nebo neměli by aspoň, pokud nám se mi špatně nespadnou, no. Což se mi tady stalo u pár. Jak to tam namrskám dolů teda. Takhle jeden jsem stačil dolů. A jinak schazuju to všechno tady odsaď. Tak, tomu neříkám stavědničko. Pohoda, klídek, nikdo vás neotravuje, můžete v klidu stavět dál. A dál, a dál, a dál. Myslíte, přežiju to? Asi jo, tady jsem to sešvištěl. Takhle pěkně. Tohle je vyloženě budovatelské místo, sem asi chodit moc nebudou. Jo no. Jeden tady chybí. Jo, ten se vzal. Tak jo, tak já jdu zatím dostavit to dál. Když tak, hele, já možná mám jenom 4 styxy, takže na šutráky nic. Já jdu dělat na ty na styxy. No, no. Já tady pozbírám hochu, šutry se tady spavnují docela slušným způsobem. Myslím si, že o šutry nebudeme mít nouzy. Jsem zase tady proběh, už mám zase 4, že jo. Ty jsi tam něco postavil, že potřebujeme použít šutry? Šutry? No. Ne. Já Já tady vidím mám, jenom logi. já tady mám, jo, getter locks, sorry. Veverka nám tady normálně pobíhala. No, bohužel by to ohniště. Si můžu upít ze štěrku. Nic nebude, najíš se, až bude po práci, dřív ne. Ty to chodíš tady dát studii. Není špatný nápad, tak jo. Ten myslím nejde pokáce takovejhle. Ten starý dusný. No myslím si, že jsme vybrali tentokrát dobrý místo. Laň. Pojď sem! Stihla utíct. Stihla utíct, mrcha. Styxy jsem zatím zase nějaký narubal. Co myslíš, můžu jednou ráno ukácet 2 stromy? To fakt nevím. Já zkusím na sebe nahodit tu laní kůži. To je asi na teplo, čověče. Ještěrku máš armor a tam to máš na teplo, protože mě to armor nepřidalo, jakoby. Ale myslím si, že když začne pršet, víš co? Tak jakoby, že tě to chrání. Mám když tak u sebe další, jo, ty jsi tady pokácal nějaký. Je toho tady docela dost, jo. Ještě do sebe loupnu tyčinky nějaký. Tak, pojď. Tady to dotěžíme. Jo, mám toho tady fakt kupu.
Jeden ti padá dolů, jeden ti padá dolů. Je, máš to tam. Takhle, Kolik je? další. Jo, je toho tady teď docela dost, no, natíženýho. Ale můžeš brát až do Aleluja. Ukáce další. No, jak vidíte, jde nám to pěkně od ruky práce. Nečekáme na ní, za chvilku bude zase tma, takže uděláme zase prdlajs, že jo. No. Možná nějaký osvětlení bychom se mohli šoupnout. Asi jsem lefláknul osvětlení. Možná nebylo od věci. Zapalovat to ale nebudu. Nevím, kam to spadlo. Jo, tadyhle. Ale vidím tady vůbec nic. Fu, já už myslel, co to bylo, byla to jenom láň. Jo, tadyhle to, už to mám, už jsem našel ten strom. Já jsem zas... Házíš to rovnou dolů, nebo to dostavuješ rovnou? Ne, jenom to házím. OK. Myslím si, že teď máme fakt dobrý místo, člověče. Teď jsme našli docela pěkný místečko k začátku. No hele, tak když tak, jestli to ještě nějak doházíš dolů. No, nazbíry sticks nějaký. Hele, mám tady jedno maso, mě vypadlo, tak jestli chceš, tak... No, já ho nevidím. Jo, a jo, to je taky fakt. Taky fakt. Já to zatím teda něco odtahám dolů. Něco odtahám dolů a začnu dostavovat teda. Normálně láň máme ji až tady dole přímo před barákem, to není špatný vůbec. Takhle, že bych to dal, asi jo, to možná nebude špatný nápad. Takhle udělám ještě jedno okno, nebo ne, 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 teď udělám takhle. Takhle se to k tomu musí připojit, jo. No, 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 přesně takhle jsem to myslel. Takhle. Tak. A vlču s... Člověče, bude toho fakt potřeba tři prdela, abych ti řekl pravdu. A bude toho potřeba opravdu hodně a... Bude to ještě docela makačka, bych řekl, tyhle. Máš tady to tvoje slavné ohniště, jsem se nějak píchnul. Nechce mi to zapálit, ten oheň. Už. Asi trošku lak jenom. Asi jenom lak a já tady vezmu Styxy a udělám tady, nebo postavím tady sušák. Na žrádlo. Takhle, ne, Elko, potřebuji schovat akorát. Maso tam teda je divně položený, ale nevadí, no. Nevadí, potřebujeme cokoliv. Zuby nemáme. Pírka taky nejsou, takže máme smůlu. Ale už bych to rád baštil. No, na sušách to taky dát ještě nemůžu. Tu se udělej maso. Tak, krása. Máme to. Ještě tady máš nějaký logi, nebo už? To je všechno. Ještě tady je. Jo, tadyhle, mám je. Mám je.
Takže takhle. Zatím to vypadá docela kruto přísně. No myslím si, že tady ani asi čekat nemusíme, no. Nevím, ty vole, nevím, moc se mě vycházet, ale stejně nechce. A to je hnusně osvětlení teda. Štípe do očí. Každopádně jak to tady dostavíme a potom bychom mohli začít stavět i něco nahoře. Pasti na lidi, nebo na enemáče, pasti na králíky a tak podobně. Takhle, to potřebuji taky připojit k tomu. Takhle, se tam vidí aspoň trošku, že jo? Teď když to půjde, jak... jo, to půjde. To půjde. Takhle, to tam... No, takhle, nevadí, je to možná trošku křivější, ale... No člověče, normálně srnka nám jsem zase přišla, tyjo, to není špatný. Ne, já právě teď nechci, aby to bylo. Nevím, že já to potřebuji nějak. Jupi, mami. Jo, jsem dal si. Cítíš se, co? Oh. Tady sice trošku mezera, no, takže to zrušíme a trošku to přetočíme. Si to bez mezer. Když už tak, už takhle. No, docela nám to chybí hodně. Mě normálně to maso levituje na tím ohněm. No, však jo, jako já jsem na to taky koukal, no, levituje. Nazbírám tady další šutry. Hochu, slyšel jsem ten jejich křek, jsou nahoře. Někde. To je super. Taky slyším, bohužel. Myslím si, že o zabavu taky nebude postaráno, protože jakmile vyjdem nahoru, tak asi víte, co se stane. No. To je blbec. Pálí, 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 pálí. Jak se bych do té vody. No hele, já si myslím, že nám bude stačit, nebo stačí, když si uděláme jenom to na přespání, aby jsme to prostě mohli uložit, že, co to je, sakra. Že Hele, nemusíme... on proletěl ohněm a schořel až Jo, vysoký však jo, dělá to no, normálně uhoří Jouda. Že asi nemusíme stavit small cabin nebo něco takového, ne? Ale postavíme ji, ať to trošku vypadá. Dáme si tady Musíte práce? nějakou jomantiku, nějaký výhled na moře. Takhle, no, to bude krása, no jo, z toho okýnka až budeme koukat. Těší se, co? Mě to je jasný. Je, Škoda, že je, tady, je. škoda, že si tady nemůžete udělat prut a rybařit na prut. Třeba to Mě udělat. schořelo maso. To je Ne. blbec, to je takovej vůl. Kdybyste mohli takhle rybařit, já si myslím, že to třeba časem přidají, ale nebylo by to vůbec špatný. Nebylo by to vůbec, ale vůbec špatný. Hele, ještě si tady udělám nějaký věci, jako i vychytávky, aby jsme tady měli. A pak můžeme jít znova na to dodělat, dokácet, no budem to čumnat, kolik toho potřebujeme, ty vole. No, to je dva. 84 je moc pěkné číslo. Vždycky se mi líbilo. Už máš Jseš. 88. Konce. Chytej. Šutr! Hele, já se mrknu, co bychom ještě když tak mohli postavit, co by se hodilo. Holder na ty nalogy. Ten se asi bude hodit. Myslím, že teď toho mám víc než dost. To nejsiš jedinej, ale potom takhle. Holder na logi? Na co tě všechny tady nacpem do toho? Ať to máme připravený všechno, koukej na to, no.
Sice tady jsem to mohl udělat trošku jinak, ale nevadí. No, ty vole, co to tam v pozadí bylo, já mě někdo smrká, ty vole, Bože můj, to jsou pracovní podmínky, ty vole, děláš si prdel, tak pojď aspoň těžit něco. Lítnem nahoru, něco vytěžíme, ty vole, 88 logů, tu, ty vole, tu pokácíme půlku toho lesa, co tady je. Půlka lesa přijde pryč, ty vole. Dělej ty srabe, nenechávej mě v tom. Mám strach? Mám hodně velký strach. Ne, že to tam zapálíš, to, co jsem tam postavil, vole, mě přilákáš akorát. Nic nezapaluj. Ty vole, pojď. Urub to už, už to urub, ty vole. Chybí nám toho ještě docela dost. Tak jo, tady už jeden padá. Padá na mě! Utálí se ti to tam. Jo, dobrý, zašprcli se, zašprcli se. Tady je hodně styxů, takže to pozbírám. Vole, vidím baterku, čum na to. Ne, že se začneš ukazovat. Nekecám. Že jich tam je, ale nevidějí nás. Nevidějí, vůbec nevidějí, jak kdyby jsme tady prostě nebyli. Což je pohoda. Vidíte, opravdu, tamhle jsou taky ty vole. No, to už ale není sranda, tohleto. To už já ale nejdu. Není sranda. Bacha, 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 jsou tamhle vlevo nahoře. Já jsem tady skrčený, schovaný. Už na tebe běžej. Ují. Ježku, čas se spadnu. To je blbec, já jsem slyšel. No pojďte, čekám. Čekám na vás. Ne, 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 jsou tam zašprctý. Nic nedělej. Nic nedělej, což je výborně, já si připravím molotovy, vole, co jsem tady asi slil. O, jaký mám dva. Dělej. Vyrábí to kurzku dřív... rychlejc. To mi to dřív vybuchne v ruce, když to hodím. Ale je jich tam docela dost, ale nevěděj, no, nevěděj o nás, nebo vůbec nevěděj. Co tenhle ten strom můžu pokácet? Nemůžu pokácet, to je tady pěkně bubnutý. Myslíš, že by si nevšiml, že tady hoří molotov? Já? Přenom se resnula ta srnka. Bambi. Tady upálím normálně. Pojď radši kácet. No každopádně, my tenhle ten díl už ukončíme. Už tadyhle zalezu k kámošoj, takhle pěkně na připohledu na naší pevnůstku, která tamhle je připravena, nebo připravuje se. Každopádně, já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, začali jsme sice od znova, musíme teda znova stavět, ale myslím si, že jsme docela pokročili, vybrali jsme docela dobrý místo, aspoň podle mýho názoru. doufám teda, že se vám ten díl líbil, nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde přibývají nový a nový videjka. No a já se na vás těším příštím dílem, mějte se. Čau, čau.